se chtít jenom takhle. No tak jako, ale jo, kdo, která ženská půjde někde, někde bydlet na 14 dní sama a bez partnera, že jo, to je divné, jako. Proč bys to dělala? Tak, třeba nechtěla být doma. Nějaký jako, bez jako. Ne, ty psychologické testy podala asi v tu chvíli. Ale jo, tam asi nějaký psycholog by tam měl být asi, že? Protože no, nebo to už se potom pozná, že třeba samozřejmě nějaký procento to třeba zneužije a pak už to někdy, co to jako dělají systematicky, tak to už dá, jo, tam ta, tu už známe, kdo to dělá, tam, tak to už. A kde budou ty chloupky, to už taky máte vymyšlené? To ne, to jsem jenom, zatím to ještě vymyšlené nemám, ale. A bude jich víc po České republice? Tak je to takový spíš takový nápad, že jo. Je to sen, že jaký se uskutečnit projekt. Prosím? Že to musí ještě někdo zaplatit. No, musí to být třeba, dejme tomu, že bude nějaká menší osada, tam třeba bude 10, dejme tomu. A dvě budou takový pro ty, co zrovna v té chvíli potřebují se schovat někde, že jo. A ty ostatní jakoby budou klasicky nájmy, které jakoby pokryjou ty náklady z těch dvou, že jo. Když máte třeba 10, že jo, tak jakoby ten výdělek z těch 8 pokryje náklady těch dvou, jo. Třeba takhle, jo. Prostě, jo. A nebo vím, že to se dá i žádat o nějaké dotace a takové věci, jo, od státu na to, protože to je taky, jakoby jsou na to zákony, že pro tyhle ty azylové jako útočiště, protože ženy prostě, ty ženy mají nějaký práva a je to vlastně to nám ještě nastudovaný tohle, ale prosím. To už jsou ty azylové domy, ne? Do tohle toho taky. No jo, jsou pro tohle azylové domy, no. A to je jako, to je zase jiný typ, jako azylová chaloupka. No. Tak to je jako ta přednáška, no. A potom ještě tu je jedna věc. Jestli chcete zahrát. Určitě chceme hru. Takovou jakoby... Já nevím, jestli to není moc dlouhý, když tak mě to asi pak nějak zkratíte, jo. Jsou to dokonce i rozdělené role, kdo co by dělal. A pak tam je jednička začátek idealického vztahu. Jo, vyznávají si lásku, všechno v pořádku. Pak dotyčná se s kamarádkama chlubí, jak všechno dobře funguje. Pak se objeví nějaký první problém, podezírání, že byla s chlapem, první nějaké napadnutí. Já nevím, chcete si to zahrát? Určitě. Honzo, můžeš být můj partner? Je tady kopírka není. To bude sranda, jako. Co? Tak může to být určitě, tak určitě by to udělalo radost i vám, jako si myslím. Jako kdyby jo, se tak, to takhle viděl. Ale možná si dáme chvilku pauzu, ne? Spíš pauzu, určitě, no. Dáme si třeba 4 hodiny 20 minut. Kávu, chcete vařit kávu? No, 15 minut 20 minut. A kávu si chcete, no? Já jsem tady. Vyvolení Nikol a Tomasem už můžou odlíčit, pro Tomase dál platí zákaz používání kosmetiky. Skvěle. Jo, vidíte to, no. Tak si to nechám na tom obličeji. Mně se to líbí, veď? Tam to se chce jedno. Jo. Tak třeba zajímavý znak, kde je ti resoři třeba. A můžu se jenom zeptat, ty se teda tím zabýváš, jo? Nebo... No, tak, no, vlastně říct, že jo. Takže vlastně takhle jsi přišel i na Ivetu. No, to jako... Nebo jako myslíš si o tom, že ona je taky takhle týraná? Já jako o tom tématu nemůžeš... moc jako nechci jo. Tohle, protože to je populární téma, že jo, a to jako teď nechci rozebírat. To chápu, ale tak musíš mít s tím nějaký spojení. Nebude nebo... o to, jestli se o to zajímáš od Ivety dál, anebo už i před Ivetou. No v podstatě se něco objevilo i takhle jako i před, toto to trošku, dejme tomu, víc. Protože díky tomu se mě kontaktovali, jakože jsem mohl víc, o ty žensky se sám o sebe jen tak neotevřou, jo? Jako o tom vám jen tak někdo nebude mluvit. Tady to rozjelo do jiných sfér prostě. Prosím? Tady to si vedou to rozjelo do jiných sfér. No, v podstatě... Život té doby. Já si to proplátil. Za normálních okolností se vám svěří nějaká kamarádka, jenom když je to opravdu blízká kamarádka. Tak se vám třeba svěří, já nevím, co si prožila, jo. Ale já jsem teď v situaci, že se mě třeba svěřují běžně na potkání. To chápu, no. Já normálně jdu po ulici, jo. Takhle někdo začne se mnou bavit. Nějaká třeba dáma, nebo prostě paní, nebo sečná. A třeba za 10 minut se bavíme o tom a ona mi vypráví, co s tím prošla, jo.
Už jenom včera jsem další dvě, někde jsem byl jako na večeři, jo. A zase náhodou další dvě nějaký paní, jsem si hned jsem si psal poznámky, jo. To bylo jako zajímavý prostě. Já si myslím, že to je normální, protože kdyby potkal automechanika, tak ji bude vyprávět, co jí zlobí na autě. A že ty jsi známý tady tím, tak o čem si máš s tebou třeba povídat. Ale je to prostě takový jako zajímavý, no, prostě, no. No? Vládku, zase se ti něco nelíbí, co říkám? No teď tobě se taky nelíbí, co říkám. Mně se to líbí, pokračuj. Teď ty se vlastně strapňuješ sám, tak mluv prosím tě, mluv, co nejvíc, mluv, mě to pomáhá. Tomáši, já jsem se do tebe zamiloval normálně. Ty seš můj erotický sen. Ježišmarja, prosím tě, ty bys lezla všude, už nevíš kam. Kdyby tenhle barák měl 10 komínů, ty prolezeš i 11, nerej tu není. Ale mě tak přijde, že už jako, když do něj nějak moc. Už mě leze na nervy. Musím se přiznat, že mi leze strašně na nervy. Že už to jako vyprovokováváš. No, žárlím, no. To si nemyslím, no, ale... Ne, je to pravda, máš pravdu, no. Já se budu snažit to nějak to, ale... Už jako... Eliminovat. Všímám taky za ten měsíc. Ty seš nahej. Jak ne? No pod tím. A pořád a pořád. Mám tam svetr. Máš tam svetr, jo? No. Já jsem viděl, že jsi taky spala. Kluci, máš oheň? Nemá. Co? Není oheň. Já nemám oheň. Zařídí výměnu baterek. Baterky jsou v zásobovací místnosti. No, to zajímavý, no. To domácí násilí. Evička zažila, říkala tady hned. Že se s ním setkal. Patlali barvy, ale fakt se to dobrý. 200 milionů. Když dřív malovala prstů, pak těma. Půl roku nešítala. Psovejma, takovýma hodovkama. A tak se bavila na nějakou hodku, co tam právě má různý videa. Víš, jak maluje různý obličeje. A ona mi říkala, že jako je nejlepší paleta stínu a s vodou a prostě, že se s nima maluje nejlíp. Mm-hmm. A vy jste byli důkazem. Fakt se mi to líbilo, ty barvy. Já umím jenom kostlivce, nic jiného. Co je? Baterky už máme. To já nechápu. Já si jdu lehnout. Aha, tak já jsem si tam šla za tak pojď si. Ne, já jdu stejně nejdřív radši na záchod. Jo? Já jsem se tady opaloval, víš? Já bych sem rád čokoládu. Ne, Vlado, budeme zase tady. Ni můj. Mají soukromý sezení. Máš to puštěný. Jo, mám to puštěný. Ty to máš taky puštěný. Zamkni si to a zamkni si zámeček. Zamknu, no. Já mám vezmu to pití. Z čeho ty můžeš mít stres? Jak byste se s tou Ivetou vlastně potkali, nebo co znám? Co se o tom nechce bavit? To nemůžeš, nechceš, dobře.
Mě to jenom jako zajímá, že? No, politik tady. Ne, tak mě to zajímalo z toho hlediska, že? Vlastně, už není, no. Už není Jakovič, jo? Nepodkázejí někdo moje pantofle? Tady ne. Třeba pozvonit. Ještě jiný. Ještě jiný. Ještě jiný. Jo. Mám pes pocený láčku. A tam z toho jsem se nebavil, nebo jo? Jak to tady zvládáš? No já dobře, tak já něco horšího než venku se mi děje, tak to už se mi tady stát nemůže, takže to zvládám docela dobře. Chceš tady zbylo, já to jdu dát do ledničky. Já to si budu dávat. Já se dítě pozdravuju a chtěla jsem se, jestli to může ti říct, říkala, že ne. Takže se nezdu. Mně přišel to, mně přišel klišák, víš? Jo. Takže normálně bych ti řekl nějaký, no, jasně, že ti někdo pozdravuje a nemůže. Nemůžeš, no, já nevím, kdo, koho mám venku. To je hezké, no, to je hodně, ale člověk se to prostuduje a proč to konečně se musí čte člověk normálně. Může se podívat? No. To je o tobě, dívej, to jsi Eva, partnerka agresora. Tak my jsme se o tom bavili, my jsme bezpůl o tom všem. Tak je to určitě zajímavé. Vždycky pojede si, zase jsem normálně včera, zase jsem si povídal s nějakým, ale to už takový starší paní, jo. A to člověka psychicky... Jo, a vždycky, jak to slyším, to já to vejám a rozumím. Energie jde pryč potom, protože... No, energie to, z toho člověka, protože se stýkáte s těma trapením, chcete tím lidem pomoct a nevíte jak, že? Tak už oni se třeba už tím prošli, jo? No. Ale i tak vždycky, jak to slyším, ten příběh jako v reálu, že jo? Jedna věc je přečíst knížku a druhá věc je slyšet to od tý, co si to tím prožila. To jsou dvě úplně jiné, dvě rozdílné věci. Ale zabrali kolem toho byla, já vím, jaké to je, protože člověk tomu člověku chce pomoct a nejde to, že? No, ale není to tak jednoduché. No. Není to jednoduché a dokonce ani ta policie potom nevěří. Jak můžete tady chodit, protože jsem s ní byla, ta hlasím za ruku na policii, ani ten policajt nevěřil, jo, protože ani ta policie už třeba nepomáhá, kde, a to bylo několik let zpátky, jo, samozřejmě, není to teďkom, jo. A to je přesně ono, jo, no, že on prostě, on ten agresor zahraje takový dojem, vytvoří. Že vlastně oni počasí si myslí, že ta ženská je blázen a ten chlap ještě je takovej hodnej, že jí pomáhá, jo, prostě. No, a já jsem byla svědkem i toho, že vlastně vy nemáte žádné modřiny, na co se stěžujete. Jak můžu mít modřiny, když jsem byla 14 zavřená doma, jo, a to jí jiného nevěří, jo, to je takové začný a... No, anebo oni mlátí jako do hlavy třeba, že jo, nebo kde má... Pěstí do hlavy. No, kde máte vlasy a... Nejde to vidět, modřiny, no. Boule, nic. To dělají oni ví moc dobře, že jo, to jako... Tady všechno ty reakce dochází člověku později než normálně, jak je to izolovaný osvět. Pojďte sem. Vyvolení. Teď si pod režisérským a scenaristickým vedením Zdeňka Macury zahrajte scénku, která popíše případ domácího násilí. Obsazení bude následující. Pepa agresor, Eva jeho partnerka, Nikol její kamarádka, Mirka její druhá kamarádka, Pavla její třetí kamarádka, Romana je sousedka, Láďa je soused. Vladko hraje strýčka na návštěvě, Lucka je operátorka linky 158, Tomáš a Tomas jsou policisté. Máte půl hodiny na to, abyste se nachystali. Po zaznění gongu se hrajete scénku na ostro. V zásobovací místnosti najdete části kostýmů policistů, které si Tomas a Tomáš oblečou. Zároveň do ní odneste tabuli. Kdo nedával pozor, má smůlu. Já jsem byla na záchodě. Tak počkej. Kdo neslyšel, poslouchá. Vyvolení, teď si pod režisérským a scenaristickým vedením Zdeňka Macury zahrajete scénku, která popíše případ domácího násilí. Obsazení bude následující. Pepa agresor, Eva jeho partnerka, Nikol její první kamarádka, Mirka druhá kamarádka, Pavla třetí kamarádka, Romana je sousedka, Láďa soused, Vladko hraje strýčka na návštěvě, Lucka je operátorka linky 158.
Jo? Tomáš a Tomas jsou policisté. Máte půl hodiny na to, abyste se nachystali. Po zaznění gongu se hrajete scénku na ostro. V zásobovací místnosti najdete části kostýmů policistů, které si Tomáš a Tomas oblečou, zároveň do ní odneste tabuli. Tomasi, já to strašně a dopis asi Zdeňkovi, ať má to dobře, on režíruje a scénáruje. Hele, tady, no, já jsem já nejsem manžel s nikým, jsem soused. Ale já jsem policista, hele. No a tak jako to neznamená, že jsme manžel a něco. To nevím. A ty mě vidíš jako agresora? Co? Ty mě vidíš jako agresora? A tak se za to nestýš, v pohodě. Hele, můžeme to přehodit, mě to je jedno. Tak to přehodíme. Jo, dobře. Kdo bude agresor, on? No. Jo. Agresor, jo? Ty hajzle. 10 řepů, Pepku. Hajzl není nadávka. Je. Ty a máš 30. Už máš 40. 30. Dej si rovnou. Nevím, co jste to udělali s tím posouváním těch trestů. Já nic neposouvám, řekl já si dám. Řekl slova, tak si dej teď, ne? Ano, dám si ho. A já tě pozoruju a nic nevidím. Ano, já no, si chci tady jenom kouknu do scénáře. A pak si to dám. Ale víno, Zdeňku, já si myslím, že co je tam napsaný, že by tak to mělo být. Jestli to je jasné. Já si v klidu buď. Buď si agresor. Tomasi. Já ti dám policejní kámo. Ale ty se na to hodíš. Co? Nic, a mám zapomněl. Vyvolení, prosím, držte se dopisu. No. Jo. Hm. To znamená, to podle toho, takže to musí být tak, že Pepa bude agresor, myslím, a Tomas bude policajt. Že už mě nikdo nechce vědět. A tam je Evo a Tomasem. Ale ne, Tomas bude policajt a Pepa bude agresor. A Zdeněk mě vidí jako agresora, no, tak jsem agresor. A jedna helma. Hele, tady jenom jeden, ale. No však máme si tak nějak zhruba podělit. Já si vezmu tričko a čepici. Tak já si vezmu... Kalhoty a bundu. Kalhoty a bundu. Má se vrátit ta tabule? Jo, tu tabuli vrátit. Řídím se zákonem. Ať jen vyvolím. Dělej, rozpláně. Je to jít. Tady budou hádky, kdo jak to chce. Zase. No tak částečně jo, jasně. Já tak si to nakonec pohádám, že jenom jenom úplně dohromady. Já jako takhle, já to samozřejmě trošku budu hlídat, ale ty různý dialogy si musíte vymyslet už sami, no. Jo. Jo, ty to dialogy... problém nebude. Mhm. Sami, jo. Co? Jo, co budete říkat. Tam je jakoby, jak se máte chovat a podle toho vymyslet nějaký dialogy, no. Já ti rozumím, já jsem si nevšim, že tam chybíš, tak jsem ti to přečet ještě jednou. Co neřeš? Hele, mě ty kalhoty. Já jsem takový režisér nikdy nebyl, jo, takže to vyzkoušíme, no. No prostě nejprv, že jo, nejprv je to jakoby idylka, jo. A potom začne to trošku se přituhovat. Prosím tě, pojď, zlomím ruku. Dobrý den, tady operátorka, prosím. Nebudeš to dělat opravdu, doufám, ne? No tak já se do toho potřebuji vžít. No tak to mě tady zmrzlo. My jsme to tady dneska zkoušeli, ne? Jak jsi tady válel na zemi. No, to jsem já bych to možná potřeboval okopírovat vícekrát, jestli to... Já už ho mám v hlavě, kdo to chce? Ne. To stačí, máme to rojmou. Vy máte vás... Já jsem strajda. Vy jste strajda. Tak tam ti rovnou. Vlastně přijde na základě samozřejmě, že mi přijde, já vím, no, že přijde a potom ale přijde. Ale Agatha Astor začne být milej. Strašně milý. To já vím, a bude to hrát tady tenhle, ten velký. No Pepa hraje. Oni to nějak přehodují, nevím. Jo, Pepa, tež, koda. Nemusí to být tak, jako to v dopise, a Pepa je v dopise napsaný. Musí no, to tak být. V dopise přehodili. No, jasný, v pořádku. Nevím proč. Tež, jo, no, to je jasný. To jako, to jsem nepochopil, ale přehodili to. A tak si to domluvte.
Anebo Zdena. Já vám Rejče, do toho nemůžu kecat. Jo, tak si to domluvte. No, už tady jako mluvili. Mám návrh. Už tady mluvili do... No právě. Ne, no když to tak je, tak to je. Rejčo, vidíte. Mám návrh. Já do toho nesmím kapra, Rejčo. No. Rejčo, já do toho nesmím kapra. A všichni to budou postupně dělat, ty věci, které tam jsou. Tak můžeme nanést čisto, třeba zkusit si první, jenom tak scénku, ale nečisto. Ne, ale já jsem myslela, jako, že ty budeš prostě vypravit, že to budeš doprovázet jakoby hlasově. Jo, to bych, jo, to bych. A my budeme mít nějaký dialog, prostě, který si mm-hmm. Tak zkusíme si jenom tak nečisto nějakou první pod číslo jedna. Kde je scéna? Tady. Přímo scéna. Ale že máš to skryté, zkoučit prý se. Vidíš, proč si provázdu. Jo, a tam třeba často bývá, že ten agresor, když se s ním bavíte o domácí násilí, tak on říká, to je hrozný, jak to někdo může dělat někde. To je dobrý. To vyselo někde hodně dlouho. Jo, že oni jakoby, oni jsou schopni, třeba i v televizi něco běží o domácí násilí, tak oni řeknou, to jsou ale hajzli, jak může takhle mlátit ženskou. A no, oni to takhle dělají. To jenom tohle vám přišli kostýmy nebo ještě něco, jo? Jenom tohle. A jsou to učinu. Jako takhle tváří, jo? A sami ještě horší, jo? Mm-hmm. To takhle... Jo, tomu věřím určitě. No, oni to takhle dělají, jo? No, když se tak na tebe dívám, bez tebe strašný respekt. Ale já obdivuju ty ženský, která to vyjde. Tam se tak hrozně... Tak já prostě vím úplně, jak se musí cítit, že jakoby na své svalu vinu, že se... Oni dělají to, že veškerou vždycky svoji vinu. Já tě na konci zabiju. Hážou na to. To je luxus. Jasně, no. Už teď mi tečou sliny. Zdeňku, tak si nás když tak svolej. Ale mě to nehraj, přirozeně. A nějak to sehrajeme na nečisto, protože za půl hodiny už budeme hrát na čisto. No, tak jako dáme jedničku třeba rychle. Tak to zahrajeme venku, zahrajeme to venku. Já vím, že je to jako dobře udělaný. Můžu mluvit prostě? Nemůžu. No jasný, tam patří. Nepoužívejte kůpy, jo? Jo. Ale maximálně třeba krávo, nebo takhle, no. Jako samozřejmě musí to tam být. Můžu říkat, co? Mrcho, no takhle to už takhle ne. Nekolem. Jeden a ještě na to koupí lidi online, takže... A kde napsaná Romana? No jo, a vy, musíte... To nemůžu ani vypípat. Co? Já se neudržím. Já ti chci rozdělat dál. Ty, ale poslouchej, my si můžeme držet důležitě. Ne, tak jako, přinezeně. No a... Nějaký způsob, ne, tak jako střední věc. Kdyby jsi byl Romana, tak bych tomu věřila. Od štábu, myslíš? Středně, jo? Jo? Ti říkám, až se zavřeš do té koupely, tak ty dveře rozkopu. Poslouchejte. Takže teď je to teda tak, že ty jsi ten... Jakoby agresor, jo? Jsi ten, kdo... No, to vlastně. Třeba tamten, co jsi mi dala předtím. Tímhle se odličím, to je výborný. Já, děkuju moc. A... Já mám tady třeba... Úžasný. Niky, děkuju moc. Děkuju. Mě zajímá, co pro nás vymyslej teď. Jo, to jo. Hele, je to tím, ne? No, ale vůbec se nepálí. No, to je dobrý. Já si to pak pořádně smiju bez prše ještě. Kolik vrstev tam ten tom dal? Těch voušů to není, já to nejde, já to půjdu do sprchy. Já to pořádně... Tak se to děje ještě tím hlavičky, ještě jednou. Děkuju. Jestli to zavře oči. Aha. A ty krás, to je hrozný. No, jsi celý zelený. A teď to zkus třeba i vodou. Aspoň ty fousy. Vodou to nešlo vůbec právě. Já jsem to namočil celý a to nešlo. Co to ta lidská má za... Hele, prostě bys to udělat těma vatovýma těma. Děkuju. Kravinama. Strašně. A tady máš pak ten krém. Jo, děkuju. Tak mi tady pak na stole čekáš, jo, dám, se to do toho. Jo, tak já si to udělám tady. Jak chceš? Ale vatovýma tamponkama to půjde líp. No, vidím, že ten krém. Aha, vatovýma, jo, to je pravda. Aha. To máš pravdu. Hele, dopis. Už máme další trest.
Řídím se zákonem, ať jen vyvolení vítězí. A můžeš jít dál nějakou kytku a tak, jako to. Lidi, pojďte ven, jsou tam všichni. Je to tak, no. Tohle to máš čistě jenom ty. Tohle to máš čistě jenom ty. Tak měj sebe jenom pro Zdeňka. Jo, jo. Pro sebe, jo. Jo, jo. No, už to někdo říkal, jo. Já to tomu navedu, no. Jo, navedeš mi klást. Jo, to stačí. Já myslím, že to stačí tenhle ten bod. Teď tam kamarádky. A teďko na jednou by podle mě měli všichni vypadnout a přijít a být tam teďko jenom Eva a s kamarádkama. Jo. Ne? Uh-huh. A že by se všechno mohlo pro jakoby... A můžu to mít tady takhle jako držet? No teď jo. Jako jo, asi jo, asi no, jo. Byste mohli tak všichni pryč teďko a přijdou kamarádky. To znamená, i ty jsi pryč. Já vím, ale že bys mohli do kavárny. Dvě kamarádky. Co jsou pryč, tak pojďte bokem. Kamarádky, jedna, Mirka, Nikol. Nebudeme jako pryč. A chci boty. Takže my se stěžujeme na chvíli. A kde nikdy? Kamarádka, pryč. Pojď, kamarádka. Kamarádka, pojď. Tam jsem si dal to kafe. Tamhle. Jsem strýček. Ahoj, Evi. Čau. Evi. Ahoj. No čau, Neky. Ahoj. Čau. Ahoj, Miri. Čau. Ty mi sedneš na místo? Ne. No tak jak se daří, dámy? No u mě to ráží. Jo, ale teď jsem se chytla s tím mým zase. Já už to nedávám. Bordel všude. No to mi řekni, že ty pak s ním furt hádáš. Ne, já to s ním se nedá mám úplně v pohodě, úplně nejlepší zatím, co jsem kdy to měla. To nechápu. Počkej, takže ty máš ten tvůj nový terapii, no paráda, úplně nemůžu si stěžovat, jako úplně. Počkej, v pohodě. A on je sympaťák, ale vypadáš. No to on je, to a hlavně hrozně hodnej, víš? Vypadá, že je vychovanej, milé. Ale toho si váš takovýho nenajdeš. Toho se držela. Tak já si uvážím, já nejsem jako. A jak dlouho jste spolu? No asi 3 měsíce. No tak to už je dobrý, to už. Ale už spolu bydlíme, tak v pořádku všechno. To už by se provalil, kdyby měl nějaký nedostatek. Jo, to je ono. No jo, Evi, tak jo, hele, držím ti palce. Uvidíme se. Teď zase Tomáš. Uvidíme se příští týden na kafči. A voláme si, jo? Jistě, že. Ahoj. Teďkom zase my jsme ale herečky. Houby herečky. Tak běž domů. Jo, já přemýšlím, jak to zkrátit. Jo? To je můj vzkaz pro tam ty, ale... Čau, lásko, tak jsem doma. A kdo ty? Máte to psa? No s kamarádkama, kde bych byla? Musím já přijít. No já jsem neříkala, kdy přijdu, já jsem zavčasu doma, ne? Je to tak, ne? Mám se s ní teď jako vyhálit. O co šlape, nebo co? No co o co šlape, kde jsi byla? No s kamarádkama, říkám. S jakýma? No Nikol, Pája a Míry. Nikol jsem viděl před chvíli první kolem baráku. No tak když jsme byli za rohem v kavárně, co budeš, prosím tě, co tě šijeme na majáku? Jo, ale ty jsi nějak zadráváš na hlase. No nezadrávám, jako kde jsi byla? Mě štve, že mě takhle podezíráš, ty mi snad nevěříš. Kde jsi byla? No s holkou mě říkám. Prosím tě, kdyby se vzal chlap, když jsem s tebou 3 měsíce, mě stačíš ty. Ty jsi je v tom nějaký chlap? Blázen, nebo co? Ty něco bere? Nebo proč se mnou takhle bavíš, jako? Ty jsi blázen, nebo co? Mě proč? Takhle nerovat nebude, proč takhle nejdáš? Nebude si nerovat! Vzbuzuje pocit viny a ty musíš... Já mám pocit viny, teďka jsem šla teče. Ty se musíš začít omlouvat. Já musím říct, já na tebe kašlu! Ty se musíš takom omlouvat, ty musíš jakoby... No. Já jsem šla zrečet a on má za mnou přijít a má na mě řvát a já mám to jakoby, víš? No teďkom jsem... Já bych si to hned udělala, nemáš úplně všechny ty body. Já se tě omlouvám. Já na tebe kašlu. Já jsem ale s holkama, chápeš to miluji. Já jsem na holkama neuražený. Prosím tě, nebuď uražený. Fakt jsi s nima byla, jo? Jo, byla jsem s nima, fakt. Fakt, jo? Přisahám tě na koleno. Tak mi dej mi pusu. Dobrý. Žádný chlapem nevoníš, tak budu ti věřit. Můžu, ty jsi tak zlatá. Ty jsi tak zlatá. Já tak Tu čtvrku vyhodíme asi. Tu čtvrku co vyhodíme, budeme abychom to zkrátili trochu. Koho? Ne, bod 4. Tak vem tuško a očkrtej to. Eva se vrací
všechno je v pohodě. Teď bychom mohli dát s tím, že telefonuje, ne? Moment. Zve na ní, co to je? Jo, sestrejce musím. No, abychom tam měli toho souseda, takže musíme. Musíme, sousedy tam musí obejít. Sousedi si třeba... Takže my se máme hádat a ona to uslyší s sousedem. A vy jste třeba, kdyby tomu budete sedět tamhle na tom jako sousedi, že jste někde kousek dál. Počkej. Co teda pojedem za bok? No, třeba teďka ty na mě budeš řvát. Ale jako budete vyjadřovat, jo. Že se o to jako by počkej, ale to s těma kamarádkama, že jim to vysvětluje, to ne? Že spíš, že nám je to jedno, než aby jsme jí pomohli, jo? Jako? No, takhle, no. Spíš takhle. No. Ne, ale tak to může být to, že já nemusím přicházet, já můžu jenom tak telefonovat s kamarádkou a ty můžeš zase z toho mít záchvat a to mluvej. Jo. No, on jako zjistí, že s jakým si mobiluješ prostě, no. Jo. Teďkom už tam bude jako mlácení, házej věcí, to oni taky dělají, házet věci po ní. Máte taky plišáky? Po mně ručník vstoupil. Jo, já půjčím dva. Jo? Já půjčím dva. Ale já se nerozbiju ty plišáky. Nebo házet se mnou už? Ne, krtečka po mně házet nebudete. Krteček není lízací. Nějaký plišáky by to chtělo. Já vím, to scénáře, kde mi... Ne, on hodí ručníky, koupelně ručníky. Já po tobě hodím věci, to uvidíš. Prosím tě, hlavně po mně nehoď ten kýbl na to právě. Zákonem, a těm vyvolený vítězí. Jo, super. Jo, tak to dostane agresor, tím házet po... Pojď. Sundej mu radši to já auto. Já mám věci na házení. No, ale jako... Ježiši, krtečkem nebudej házet, ty si se úplně zbláznil. Že nehraje. No, tak si myslím, že nehraje. Jenže tvýho agresora nebude zajímat, jestli to je tvůj oblíbený krteček. To aspoň se do toho líp žiješ, Evo. No, krtečka, to už viděl, každého trefí šlák. Zavrňte někdo panvičku a bang, bang, bang. Ale já mám dvě věci na házení. Jednu mám za pasem, druhou mám tady, takže. Ať veme ručník a tyhle ty hračky těma neházejte pro Krista. Tak počkej, já dám ještě jeden kouš. No, jako to napadá, to my máme jaký kouš. Já mám věci na házení. Vítej. Nech to třeba tady na to. A vy jako sousedí, že byste si sedli jakoby tamhle na tom pozítku. Ještě to mám dohrát. Bez židly nebo ze židlema? No, možná si tam vemte dvě židle třeba, jakože jste mimo, jakože jste jakoby dál, že jo? Jsi její první kamarádka, jo? Nikol, jdu s tebou telefonovat. Kde seš? Někde se tam zapikuj. My voláme, my dvě. Čau, Evi, tak co, jak se daří? Ahoj, Niky, dobrý. Hele, v pohodě, co ty, jak se máš? Jo, v pohodě, volám ti, hele, kvůli tomu, že bychom mohli zítra na nákupy, co ty na to? Jo, no, to nevím, no, já už mám něco domluvenýho. Hele, ale neviděli jsme se už co je rok dlouhej, od té doby, co máš toho svýho, já vím, že jsi zamilovaná, ale taky bys na nás mohla udělat čas. Já vím, no, no tak já si ti ještě vozvu, ale asi já už teďka musím končit, jo? Dobře, pa, ahoj. Co to byl, prdelko? No, Nikča. Nikča? Teď nemá telefon, kde má opravně? Nemá nějaký erár? Jak erár? No nevím, kdyby tak teďka jsem zamluvila. Kdo to byl? No Nikola. Kdo to byl? No teď ti říkám, že Nikola, tak... Já ti říkám, kdo to byl? No já ti už postý opakuju, že byl to Nikola, nějaký frajer? Nebyl to Karel vedle? Ne, Karel to nebyl. Ne? Ne. Kdy jsi ho viděla naposled? Dělej! Asi předevčírem, já nevím. Jo, vy jste se viděli předevčírem? No tak byli jsme v jednom baráku, jsme se potkali na chodbě, tak... Ty jsi nějaká, jsi jak lehká děva! Co nám říkáš, ježišmere, co jsem udělala? No co jsi udělala? Co jak jsi se s ním viděla? No v baráku, na chodbě jsem se s ním viděla. Zase nemůžeš mluvit? Takže ty zase lžeš? Já nelžu. Ty jsi normální? No, co jsem? Mě to řekni nic! Švihadlo! Jsi normální švihadlo? To jsem v životě neviděl takovouhle ženskou. Úplně, ty mě vytáčíš do extrému. Já? Taková, no ty, já snad se vytáčím sám. No to oni dělají, no, agresoři se sami vytáčejí, jo. Jako ale mě? Fakt to tak má, jo. Co myslíš? A co jsem udělala? Když to nemám zdravit sousedy? Co ten Karel? No teď se ptám, to nemám zdravit sousedy? Jak zdravit sousedy? Neříkala jsi, že jel na dovolenou? Ne, já jsem říkala, že jsem... říkala, že jel na... Co si o sobě myslíš ty? Já nic. Ne, můžu jí uhodit. No, tak jako já chci, aby to bylo...
Slabě něco, jako jo? Náznakově, no. Náznakově. Hej! Co si o sebe myslíš? Co? Co si o sebe... Ježmejde! Ty. Ty. A pojď. Dělej. Zvedni se. Sousedí se. Říkám sousedí. Dělej, zvedni se. Dělej. Jako si... Ne, vypadá. Pojď. Teď se baví. Říkám. Já. Pojď. A. Zajímá. Co děláš? Tady jsem. Tady zůstaneš. Tak, já mi pravdě, že to je pořád. A čemu se nedivíš? Pomoc! Pomoc! Co je? No nic. Proč to vážeš po něm? Po tobě. Jsi nečekalo ten chleba, veď? Jako, tam stačí odpoledně, tam stačí, jak jste jakoby... Už jenom o něj chleba ten neumožil. Pane kolego. Mě to baví. A... Vytáhla mě za vlasy, veď? A budeme to hlát asi ještě jednou. No to je jasnačka. No, tak to je hlavně čisto tohle, já už teďka mám půlku vlasy. Jo, Pepa. Jo, tam stačí, jak se udělá ten náznakově, jakože spadla tohle. Nemůžu chytit za vlasy, jo? No, jako... Jako ty vlastně už tam jsou takhle jenom přivěv. Ne, to jsem tě zvedl za ruku. Asi ne, jako možná nebylo hodný. Jako. A potom jakoby, třeba jakoby jdete zamknout, jdeme tomu, že zlobila. A teď budou mluvit pak ti sousedi, jo? Okay. Dobrý. Takže to už jste si domluvili, že jo? A po sousedek jdu já, rej, že? Jo, potom máme další situaci. Nemáš papír? Píše SMS z koupelny. Nevím, jo, píše, jo, teď už má strach, že jo, píše SMS-ku z koupelny, tak teď jdeme tomu, že koupelna někde tam v rohu, jako to jako nebo si psát, že si psát. Chce furt za každou cenu zamčít. Jo. Za co? Když sedí na křeslo v hlavě, já byli, že píše. A napíše, to přichází okamžitě, jo, dostává další ránu, že jo, protože s někým komunikuje. A ty sousedí jenom takhle mluví, jo? Nic jiného, nejdou tam. No, no nejdou tam, nejdou tam. Jenom takhle jakoby mluví, v podstatě, že se do toho nepletou, v podstatě, jo. No a teďkom... píše SMS-ku tomu, jo, stričkovi, to jste vy, že jo? Tak vy byste třeba byl někde... Jo, sousedí mezi tím vypadnou. Jo? A jak se jmenuješ? Sousedí mezi tím vypadnou. Stříček Vlado. A byste přišel mezi nimi, vy? A teďkom zase bude nějaký ten útok, ta se schová a pošle tu SMS-ku. Jako... Teď jsem schovaná a píšu SMS-ku. No, radši buď schovaná. Takže mám vlastně teďka spackovat a já potom budu... No a teď jako přijdete, jdeme tomu tady někde, jako, že jsou pomyslné dveře. Jo, tady. Jo, nemůžeme se totiž furt někde stěhovat, jo, takže tady jdeme tomu jsou... Tady já ti jakoby přijdu otevřít, ne? No a jdeme tomu, že tu jsou pomyslné dveře, jo, nějak takhle. Řekněme, jo, je to sice blbost, ale takhle, jako zaklepete, jo, a... Jdu tam. A, no. Takže teďkom hraješ jako, že ti přišla SMS-ka, jo? Jo. Tam bude třeba nějaký volání o pomoc. SOS nebo takové. Sakra, co se tam děje? Na to snad ne. Jsi zabouchaný. Třeba můžeš říct, co ten Pepa je za lumpa, jo? A... Čau, strejdo. Jak je? Ahoj, dobrý. Pohoda. Jo, já dobrý, co ty? Dobrý. Ale kde je Eva? Je v pohodě, je v koupelně a maluje se. No a tak až bude takto, tak pojď si posednem si na to, dej mi něco na pití. Chceš kafe? Ani ne, dej mě pivo, hele. Pivo? Hele, co jinak, jak tady si jen zatím cíkl k tomu, pohodička. No jasný, hele. Jo, ne, dobrý, ne, hele, vyděláváme, bavíme se, jo. Chodíme pařit. A jinak všechno dobrý, v práci něco novýho. Naprosto, tě, povýšili mě. Ne, jo, tak. Co víc si přát? Eva je spokojená, je krásná. Ještě jednou? Vás je všechno dobrý, jo? Jo, plánujeme děťátko. Čau, strejc! Ahoj! Ahoj! No, čau. Ježišmarja, promiň. Ježiš, telefon si se schodil. No, sorry. Jo, no tak to já všude tahám. Ale... Posaď se ke mně, Beruško, pohoď. Jo, ona v podstatě v přítomnosti toho, ta obec v přítomnosti toho agresora není schopná mluvit proti němu, jo? Mm-hmm. No, to já vidím. Jo, a ona vlastně jedná vlastně... Takže plánujeme na děťátku, veď, miláčku. No, tak nějak, jako jsme si domluvili. A... U vás je fakt všechno dobrý, jo? Naprosto.
Třeba nějaký to sluší prdělce mý. Ne, guláši dělal. Ani ne, já jsem přišel jenom takhle jakože na otočku, jakože co. Pěkně nám kine. Nějak, hele. A to budete takhle to... No úplně jste mě dostali. No a co ty jako, ty, co ty jako tady vůbec? No tak Eva mě. Já ti naložím to večeři, chceš? No jasný, tak běž. No, no já moc hlad nemám, ale dej mi, já si tady zatím s tím tvým. No a co jinak, jako nějak mě to tady, ale já se přece jenom zapálím jedno. Dej si, jsi nervózní nebo? No ani ne, ale to, tak co povídej, všechno říkáš, že klape, jo? No jasný, dneska Liga mistrů, co ty na to, kdo to podá? Jo, dobrý no, tak já radši to. Jsem vařila. No dobrý, jako moje. No. Tak říká všechno dobrý. Jo, jo. Komu budeš fandit dneska? Teďko můžete jdeme tomu naznačit, že si já myslíte nevím. Asi o ní, že je trošku jako asi blbá, jo? No to teďka dělám, že jo? Jo. To teďka dělám. Aha, no tak jo, no hele, poslyšte, já mám naspěch, ale no tohle už je dobrý. Hele, já půjdu, já mám naspěch. A ty Evičko, když by něco, tak víš kam jít, jo? Jo, jo, dobrý. To je v pořádku. Tak jo, dobrý, tak se měj. Čau, stanici, čau. Zase uvidíme, jo? Ale kdyby něco, tak víš, kde jsem, jo? Takže se stav, jo? A ty taky? Kdyby zlobila, jo, když tak volej, píš, jo? Papa. Už zabou dveře. No, můžu si u toho třeba říct, ta Eva je blázen. No, to já jsem naznačil, že je šlila. Já už jsem připravený vlátit. No, jo, takom další útok. Ano. Hned zápětí bude další útok. Tak, teď za tě zase seřežu. Za to, prosím, teď nepadej. Za to, že zavolala Tomase. Pardon, že zavolala. Já už tam nejsem. Toho. Já se těším na policajty. Vaťka. A přijdou, moment. Vítka. A v té chvíli by měli, začne by ten útok ještě větší. A pak začne volat tu policii. Jo? Teď utíkej do koupelny zavolat policajty. A teď si jakoby utekla do koupelny a voláš na operátorku. No, tak já jdu do koupelny. A operátorka přiběhne, vy budete zase, sednete si tam, jo? Otrávená operátorka! Tisková linka státní policie České republiky, co potřebujete? Dobrý den, tady Eva, prosím. Někoho nějakou hlídku tady do ulice. Máchy 292, prosím vás, mě napát a já tady sedím v koupelně, teče mi krev z hlavy, prosím vás. Počkejte, já vám špatně rozumím, ještě jednou. Ježišmarja, tak co se vám stalo? Ulice Karla Hynka, 22, prosím vás, napadne mě přítel, můžete sem někoho poslat, nebo jste úplně vylízaná. A prosím vás, máte nějaká zranění, se které potřebuje? Říkám, teče mi krev z hlavy, prosím vás, teče aby mě ruka přítel mě zbyl, můžete už sem někoho poslat, prosím vás, přijďte se tady dobejvat. Na dveře, já už to nemůžu udržet, zavolat, prosím vás. Mám vám poslat i sanitku, nebo to zvládnete? Ne, prosím vás, prošlete se hlavně někoho jít cizí, já už to tady nevydržím držet ty dveře. Jo. A nemůžete ho odehnat sama, jo? Já sama nechci, bavit, prosím vás, můžete už někoho poslat, já už se tady dobejvám. Nezvládnete to sama, nemůžete ne, zavolat třeba sousedům. Ne, nezvládnu, udržet, prosím vás, můžete se někoho poslat, haló, já, prosím. Já vám vůbec nerozumím. Prosím vás, uklidněte se. 24, prosím vás. Uklidněte se, prosím. Prosím, uklidněte se, nadechněte se, vydechněte. Můžete zavolat nejdřív sousedy, já když jste... Nemůžu, když jsem tady zavřená, dobej vás se jenom mě, tak jak můžu volat sousedy? Dobře, tak počkejte, nehysterčete, já vám tam posílám dva policisty. Jo, tak nashledanou. Jo, nashledík. Teďko ty zjistíš, že volá policie, jako napadne, že jakoby nějak víc. Jak to tam je? Víc, samozřejmě budu bouchat kopa do dveří. Ano, bouchat kopa do dveří. Přijdou policisté a ti jakoby vykážou. Samozřejmě ty dveře budou muset vykopnout, on by tu žil. No, tak já nevím, třeba. Otevře. Jak chcete, no, otevře. Vykopí dveře. A my máme být taky laxní. No, laxní, ale pak jakože uvidíte, že mám odřiny, tak jako... Já nebudu laxní. No, lezeme to trošku. Tak sami tu nám zavolej, jo. No už volej. Špa. Lík. Utravuje, tyjo. Já nevím, to je strašný. Já nevím, nějaká
taková hysterka, že jí mlátí muž, nemohli byste tam se skočit podívat. No, my tady teď máme důležitou práci. Já tak... vím, no ale co jsem měla dělat? Ona sousedy zavolat nemůže, prostě tak no. Se projdete, zkušte no, si na tak, pivo tak, třeba potom. Adresu mi tam zajedem. Máchova 63. Zeptej se, jestli to počká 3 hodiny, mě se tam teď ne, nechce. Ne, chlapi, já prosím vás, velkou, fakt ne, tam jo. Hned. Přesně, že no, jsme díky. Měli na oběd. Dobrý, tak díky, jedem. Čau. Pojď, hele, jdem si ještě zahrát. No jasně. Ty. Dobrý, jedem. No tak sedej jo. Do auta, tak jedeme. Nepůjdem pěšky. Ne? No jasně, ježiši zácpa. Počkej, neskočíme se ještě na McDrive. Jedem na Mekáč ještě, vole, pojď to počká. Jdeme tady si pro jídlo, nějaká hysterka počká. Dva cheeseburgery a jednu lokou kolu. Tak, no, tak dobrý, jedem. Jedeme, no. Kdeže to bylo? Máchova něco. Počkej, já zavolám v klidu. Zavolej znova ty operátorce. Prosím tě, kde to bylo? Máchova 63. Jo, teď vím, ne, jedem. Jdeme. Dobrý. Jo, počkáme na výtah. Jo, jo, jasný, výtah. Nepůjdem přesu. Pěšky do toho druhý, no, jasně. To už by tam pro mě byly dřív no, ty jako, to hrozná opravá. Hele, pánové, zase tak nemůžeme dlouho protahovat, jo. Už to, už jste tam. Teď nikdo nebude a já se Vejta, znám. Dobrý. Hele, tak tuky, ty, co ty bych dostal. Jo, hele, tuky, kde je tam? Tady policie České republiky, otevřete. Otevřete. Hele, já slyším nějaký ksík, vyraž to. Ty fakt, jo. Tak, pane, co se to tady děje? Počkejte, já jsem klidu. Co jste? My jsme policie. Počkejte, tady někdo volal. Volali jste vy nebo někdo jiný? Já jsem volal. Kdo volal? Vy jste volal. Já jsem volal. Vy jste ta ublížená. Já jsem volal. Já jsem tady ty rozsekaný dveře, to udělal všechno on. A kde vás zmátili? Musíte jít s námi. Já nic nevidím. Zmátil jste? Vypadá na to, že bych jí mátil. Právě že ne. Ona mlátila mě, podívejte se, jako tady mám modřinu na noze. No to je pravda. To ty agresy mi dělají. Mě nevidíte, že mě to všechno je kovala. Jak se to potočí, jak vyřešíme. Ale on to zná dobře, že je to. Nezlobte se, ale my vás musíme. Tímto možná jako skončíme, abychom to úplně. A já už ještě on se vrátí.